Adame, vítězství nad Villachem, dlouho to vypadalo na jasný zápas, nakonec poměrně těsná záležitost. Čím to? Nevím, no, co bychom taky rádi věděli, ale nevím, no, tak samozřejmě, když vedete 5-0, tak by se to stát nemělo, ale zase na druhou stranu, když by nám někdo před zápasem řekl, že vyhrajeme 5-3, tak my jsme to vítězství nutně potřebovali, takže prostě to bereme všema 10-5-3, i když to bylo ze stavu 5-0, no, ale toto se stát nemůže, no, tak snad už se z toho konečně poučíme, protože to není poprvé, ale bohužel stalo se, ale 5-3 je 5-3 a 2 body jsou naše. 50 minut jste soupeře docela jasně přehrávali, proti Villachu vůbec dáváte hodně gólů. Sedí vám hra? Asi jo, protože kdykoliv s nima hrajeme, tak padá hodně gólů. Taky snaží se hrát hokej, řekl, že ten první rok, co my jsme vlastně nastoupili do EBL, tak oni spíš hráli takový styl jako Graz, že se to snažili akorát řezat a to, ale od té doby, co tam vlastně přišel trenér z Lublaně a převedli si tam nějaký hráče, tak se snaží hrát hokej a to nám víceméně vyhovuje, když to soupeř jenom nebetonuje a jenom se nesnaží mlátit a taky se snaží hrát hokej a to nám vyhovuje. Trenér před zápasem hodně provázel útoky, myslíš, že to pomohlo, tato změna? Asi jo, myslím si, že od začátku to bylo na ledě poznat, že to je takový živější prostě ta hra a určitě to nějaké oživení bylo a já jsem rád, že jsem se hrál s Martinem a David jako super spoluhráč a tam si myslím, že absolutně bez problémů. Tenkrát potom škoda, že vlastně naše linea jsme dostali ty první 2 góly, ale takový, sice bych řekl náhoďáky, ale prostě začalo to naší chybou a to se stát nesmí, no, takže dopředu dobrý a dozadu to musíme vylepšit. No.